Oprava Libeňského mostu se komplikuje. Technická správa komunikací totiž zrušila výběrové řízení na firmu, která měla vypracovat projekt rekonstrukce. V tuto chvíli došlo ke zrušení výběrového řízení v prvním kvalifikačním kole, protože se přihlásil pouze jeden uchazeč, který nesplnil kvalifikační podmínky dané zadavatelem. Proto jsme se rozhodli výběrové řízení zrušit a vypíšeme ho znova. Podle vedení magistrátu ale zrušení výběrového řízení rekonstrukci mostu nespozdí. Pořád platí ten termín, že bychom začali v průběhu roku 2022 a skončit by rekonstrukce měla na konci roku 2025. Technická správa komunikací nyní vypíše nové výběrové řízení na opravu mostu a to se bude od toho předchozího lišit. Obvykle se výběrové řízení rozděluje na dvě části. Jednou je projektant a jednou je zhotovitel. Design and build je speciální výběrové řízení, které právě spojuje to, aby vlastně zhotovitel byl zároveň i projektantem. Vzhledem k tomu, že původní výběrové řízení bylo příliš komplikované pro jednotlivé projektanty i zhotovitele, tak je toto samozřejmě mnohem jednodušší. My jsme touto metodou už soutěžili podle starého zákona v rámci právě rekonstrukce Libeňského mostu, kde se zároveň hledal zhotovitel a projektant. Tento tender byl zrušen, protože se jednalo o vlastně kompletní přestavbu mostu. Předchozí politická reprezentace počítala s tím, že Libeňský most zbourá a nechá nahradit novým, který bude zároveň širší. Nová stávající koalice to ale odmítla a zvolila cestu rekonstrukce. Ta by měla podle odhadů vyjít na 560 milionů korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.